Dobrý den, moje jméno je Honza Punčochář a připravil jsem si pro vás další vaření z Baileys. Dneska si uděláme lehký silvestrovský salát s langustýnkami. Budeme potřebovat cizrnu, maliny, oříšky, chili, marinovaný zázvor, hrubozrnnou hořčici, avokádo, citron, jablko, pomelo, řasy nory, mandarinku, olivový olej, sůl, rýžový ocet, kikoman a samozřejmě langustýnky. První, co uděláme, že očistíme langustýnky. Odstraníme ocas od hlavy. Takhle prokřupeme u těch nožiček a krásně ohloupneme. Ten zadní ocásek si tam necháme, aby to hezky vypadalo. A měli jsme za co chytnout tu langustýnku. Teď máte dvě možnosti, jak vyčistíte to střívko. Jedna je, že zlomíte tady tu prostřední část a jednoduše to střívko vytáhnete. Když vám to nejde, tak jednoduše naříznete a to střívko vyndáte. Langustínky dáme na talíř. Vezmeme sůl, lehce osolíme a zakápneme důkladně citronovou šťávou. Takže uděláme to, že uděláme sevič. Takže ten citron uvaří tu langustýnku. Teď to musíme nechat 10 minut marinovat, nejlépe v lednici. Dáme kapku olivového oleje a chili. Připravíme si dressing z hrubozrnné hořčice a Baileys, takže základ je Alanciene hrubozrnná hořčice, Baileys. Kikoman. Rýžový ocet. Pro svěžest citron. A teď jednoduše budeme dovnitř všlehávat olivový olej, než uděláme emulzi. Uděláme krásnou emulzi z hořčice, olivového oleje, Baileys, citrónu a sojové omáčky. Když by se vám náhodou tady ta emulze rozpojila, tak ponorným mixérem krásně prošleháte a spojí se vám v hladkou krémovou omáčku. Musíme očistit ovoce a zeleninu, takže máme pomelo a jednoduše ho očistíme. Nesmí vám tam zůstat žádný to bílý, protože by vám ten salát zhořknul. Tak. Očistím avokádo, krásně zralý. Pomocí polévkové lžíce vyndáte avokádo ze slupky. A hned jak to uděláte, tak musíte zakápnout citronem. Jablko. A mandarinku. Připravíme si maliny. A salát budeme dochucovat. Vezmeme velkou mísu, dáme cizrnu, část pomela, mandarinku, nakrájené avokádo, jablka a dáme dressing. Tak, dali jsme dressing, maliny dáme úplně nakonec a přidáme zázvor na suši, marinovaný zázvor. Dáme lískové oříšky a znovu promícháme. A teď jednoduše salát nandáme. Do spodu dáme trochu dressingu. Maliny, trošku čerstvého pomela, avokádo a nesmí chybět langustýnky. Máme osmaženou řasu nory. Na závěr na křupnutí dáme lískové oříšky.
hrubou sůl a znovu zázvor na suši. Dobrou chuť.